Napněte na to trochu, ať nemusím brzdit. Co? Kolik vám to žere? Takových 10. Je, já už to mám 2 roky a ještě jsem tolik neprojezdil. Musí stát ale prachy, víte? No víte, zadarmo to není. Ale já nemyslím tohle. Slečna! Teď se snad tolik neřekl, no. 2 roky jezdím bez nehod, s větrem se honím o závod. Na moje obutí je spolehnutí a motor má vždy správný chod. Asfalt mi šumí pod koly, kličkuji mezi výmoly. Řídím se jako drak, však vždycky jen tak, jak předpisy mi dovolí. Tak já pádím, on pádí, cestou necestou, ty sněží, 5 v Dejvicích, 5 Dejvicích, Brně před 6. to sněží, Však jak říkám, není náhodou, jen náhodou, že se nesetkám s nehodou. Bez nehod jezdit dovedu, tak vedu stroj svůj kupředu, vždy stejnou rychlostí a bez starostí. Jež! Jste to má dál na frak. Člověče, co tady děláte? Promiňte, jsem se vetřel. Já si jenom odfrknu. Ne, jen si jejte rychle, já nikam nekvaltuju. Já tuhletu písničku tu znám, zpívá výborně ten Cortez. A pen! Tak vám děkuju za svezení, pane Adam. Tak já pádím, on pádí, cestou necestou, ty sněží, 5 v Dejvicích, 5 Dejvicích, Brně před 6. to sněží, Však jak říkám, není náhodou, jen náhodou, že se nesetkám s nehodou. Bez nehod jezdit dovedu, tak vedu stroj svůj kupředu, vždy stejnou rychlostí a bez starostí. Jen díky svému mopedu. Dva roky jezdím bez nehod, s větrem se honím o závod. Na moje obutí je spolehnutí a motor má vždy správný chod. Asfalt mi šumí pod koly, kličkují mezi výmoly. Řídím se jako drak, však vždycky jen tak, jak předpisy mi dovolí. Tak já pádím, on pádí, cestou necestou, 5 v Dejvicích, Brně před 6. Však jak říkám, není náhodou, že se nesetkám s nehodou. Tereza dneska nejede, pane Douša. Nejsem tady, nejsem. Kdy pak? Asi to nestihla. A co ta taška? Je tam schovaná, že jo? Co chceš? Co pořád chceš? Musím s tebou mluvit mezi 4 očima. Mám pro tebe sen za nabídku. Nemám zájem. Domluvte jí, pane Douša. Domluvte jí, ani svíst nechce. Jo? No, protože se nechci vybourat. No dovol. Já ještě nikdy neboural. Úžas. Jak kokočky jsou tihle svazáci.